Vážení televizní diváci, vítáme vás v našem přírodním prostředí dnes výjimečně a máme dnes před kamerou vynikajícího výjimečného hosta, paní Karen von Kunesovou z Yaleské univerzity ve Spojených státech. Omluvte ten vítr, ale když tak třeba to přežijeme. Paní Karen von Kunesovou z Yaleské univerzity, která tam učí českou literaturu a českou kulturu, český jazyk. Dobrý den. Dobrý den. A paní Kunesová napsala velmi zajímavou knížku o Milanu Kunderovi. Hledání Milana Kundery, existenční, existenciální možnosti vytváření jeho postav. A v tomto rozhovoru britských listů bychom chtěli pohovořit o této knížce, která vyjde ve Spojených státech anglicky. Proč je to knížka, která mě velmi zaujala? No, naši diváci možná si budou ještě matně pamatovat, že Milan Kundera se stal přibližně před 10 lety takovým jako ohniskem politického skandálu. Paní Kunesová, co se stalo? No, v tom roce 2008 došlo k tomu, že pan Hradílek našel informace z té komunistické doby, byl to vlastně policejní záznam, že Milan Kundera se dostavil na policii v roce 1950, bylo to v březnu 14. března 1950, a že tam prý udal, že se tam objevil v jeho pokoji jeho kamarádky, že se tam objevil kufr. Tedy na koleji. Musíme na koleji, říct, ano, že na koleji. Milan Kundera tehdy studoval na FAMU, že? Uh-huh. A byl vlastně vedoucím té koleje. Té koleje, ano, ano. A ještě dodejme, že pan Hradílek, vážení televizní diváci, byl nebo je reportérem týdeníku Respekt. A oni o tom napsali velký článek v a Respektu. Dostali se s tím do světa. Ovšem problém byl svým způsobem v tom, že podle mého názoru to nebylo úplně jako investigativně doděláno. A potom se tam ukázali různé. Oni hlavně napsali, že Milan Kundera pravděpodobně byl udavačem. Jenže potíž podle mého názoru byla v tom ta, že na tom dokumentu, který objevil pan Hradílek, není ani podpis Milana Kundery, ani jeho číslo občanského průkazu. Je to jenom velmi stručný záznam, že student Milan Kundera informoval o existenci kufru na koleji na pokoji dívky, studentky Ivy Militké. Ovšem, jako vznikl z toho ten skandál, který vytvořil týdeník Respekt svým způsobem, že Milan Kundera byl udavač, jenže vy ve své knize poukazujete na to, že on mluvil jenom o tom kufru, vidíte? Pokud je to vlastně jasné, dělala jsem hodně rozbor celého toho záznamu a vychází z toho v podstatě, že on vlastně jenom udal, tak vlastně oznámil o tom, že se tam objevil na té koleji kufr cizího člověka. A kdo vlastně udal? Tam jako to postihlo osobu pana Dvořáčka, víte, to byl mladík, který emigroval na západ a potom se vrátil jako agent CIA a oni ho tady na základě udání, což nebylo udání Milana Kundery, tedy zavřeli a poslali do koncentračních táborů komunistických na 20 let. Ale kdo ho teda udal? Vlastně to bylo tak, že on sice řekl to jméno, on řekl, že on byl nějaký známý Ivy Militké, která také žila na té koleji, a že Kundera to řekl. Kundera to řekl a že se tam že on se o tom dozvěděl od Dlaska, Mirka Dlaska, který byl přítel té Militké. Jinými slovy, Militka o tom řekla svému příteli Dlaskovi a Dlask to řekl Kunderovi a co řekl, že v podstatě to odpoledne Dvořáček se objevil a viděl na ulici, byl v Praze, viděl na ulici Militkou, kterou dobře znal, tak za ní přišel a požádal, jestli by si u ní mohl nechat kufr na koleji. Ona s ním souhlasila a to je v podstatě to, co se týká Milana Kundery. Ten zbytek vlastně už se týká jenom Ivy Militké, Kundera je z toho úplně Ivy Militké, Kundera je z toho úplně venku. Ale problém byl,
že to bylo interpretované tak, že vlastně tohoto Dvořáčka udal Kundera. Uh-huh. Ale když se člověk podrobně podívá na ten záznam, a já jsem to rozbírala i lingvisticky a ze všech možných úhlů, je z toho absolutně zřejmé, že Kundera vlastně jenom udal. Existenci toho kufru. Takže vlastně, kdybychom to, vážení televizní diváci, shrnuli, ten případ, jako ten skandál, který vznikl před 10 lety, tak šlo o to, že teda Kundera se jaksi zamotal do případu udání, kde teda po té policii řekla Iva Militka, že ten v agenci CIA je agent CIA a oni ho potom zavřeli. Ale co mě zajímá a proč jsem vás pozval do tohoto rozhovoru je, že vy tedy jste vypracovala tuto velmi zajímavou literárně analytickou knížku, kde argumentujete, že v podstatě tento incident, k němuž Kundera přišel trošku jako slepý k houslím zřejmě, velmi silně ovlivnil celé jeho literární dílo. Ano. A já dobře znám všechny jeho romány. Proč? Protože je každý rok studuju, nebo čteme je se svými studenty. A jakmile tento záznam přišel, jako se dostal do tisku, tak to slovo kufr mě tam okamžitě zaujalo. A hned mě to bylo jasné, že kufr se objevuje v každém tom díle Milana Kundery. A proto mě napadlo, že bych měla tuto práci napsat. Jinými slovy, já jsem dělala dostatečný výzkum, jsem to všechno analyzovala a došla jsem tady k závěru, že vlastně Milan Kundera v každém svém románu píše o tom, vlastně je to možná jeho takový pocit, možná viny, ale ten kufr se všude objevuje a ten kufr je jakýmsi symbolem nějakého neštěstí. Mm-hmm. A to neštěstí je v každém jeho románu a vždycky je to tam symbolované tím kufrem. A navíc, symbolizováno tím kufrem. A navíc on taky vysvětluje v každém svém románu celý ten postup. Takže když to člověk analyzuje, tak dospěje k tomu, že vlastně jak se to všechno stalo. To je absolutně fantastické, nebo tak velmi zajímavé. A Milan Kundera, jak známo, říká, nechce o sobě mluvit nic ze svého života. On říká, všechno, co chcete o mě vědět, tak to je v mých románech. No tak to je, on je ovlivněn tím českým nebo pražským strukturalismem, který argumentoval, že všechno má vycházet z textu a literární věci nebo čtenáři mají veškeré informace si brát z textu, nikoli teda ze životopisu. Ale to je velmi zajímavé. Tedy vy tam v té knížce máte několik dalších prostě motivů, které se váží s tímto incidentem. Jednak mluvíte právem o tom kufru, potom jste hovořila hodně o náhodě. Tam samozřejmě v tom incidentu, v tom zatčení toho pana Dvořáčka hrála náhoda obrovskou roli. A potom třetí teda samozřejmě věc, o které jste se už tady zmínila, je to, jak Kundera nesmírně žárlivě skrývá své soukromí. A co mě zaujalo, na to už poukázali různí literární věci i žurnalisté, že je román, který se jmenuje Život je jinde. To je o v podstatě komunistickém lirickém básníku Jaromilovi, trošku připomínajícím Jiřího Volkra. Ale zajímavé je, že ten román vyšel pouze u Škvoreckých a dlouhá léta nevycházel v Československu a mě, nebo v České republice, a mě zaujalo, že vy v té knížce píšete, že ten román v Brně konečně vyšel teprve až po úmrtí té Evy Militké, která je spojená s tímto incidentem. Co vy k tomu máte? No, to je velmi zajímavé, ta náhoda vlastně hraje úlohu ve všech jeho románech. A tento román je jakýsi možná jako nejdůležitější. Ten život je jinde. Proč? Protože ta náhoda tam hraje ohromnou úlohu a jak víme, ten fakt, že Dvořáček viděl, on jel tramvají a vidí, že ta jeho známá jde přes most, takže když tramvaj zastavila, vyskočil, pozdravili se. Ona tehdy nevěděla, že on pracoval pro CIA, ale ona věděla, že emigroval, protože ona chtěla vlastně emigrovat, taky měla tam boyfrienda a tak dále, měla tam kamaráda, kterého si chtěla vzít. Ale co je na tom nejvíce zajímavého, je ten fakt, že kdyby v tom okamžiku
ten Dvořáček se díval na jinou stranu, nebo prostě tu tramvaj vzal o 5 minut, nebo i možná o minutu později, tak by možná tu Ivu Militku neviděl. A toho... Nesetkali by se a nezavřeli by. A nezavřeli by ho, jo. Nerozvěděl by se. Samozřejmě to by vůbec neexistovalo. Ale co je na tom nejzajímavějšího, že Kundera, že vlastně tohleto jaksi jako takhle... Jak, pušuje, jak se to říká? Posunuje do popředí. Pro Kundera je ta otázka náhody velmi klíčovým tématem ve všech jeho románech, že se prostě dějou věci, odehrají se věci v důsledku náhody a má to katastrofální důsledky. A v tom případě je to zajímavé. Já musím říci, vážení televizní diváci, že mě, když jsem tu knížku začal číst, tak mě na začátku říkal, jsem dost velký skeptik. Nevím, jestli paní Kunesová, jestli tedy ty její argumenty jsou teda dostatečně přesvědčivé. Čtu to, ta knížka je opravdu velmi napínavá, je to teda literárně vědná publikace nebo monografie, ale čte se to trošku jako detektivní příběh a musím říct si, neříkám, že jsem byl stoprocentně přesvědčen tím, co argumentujete, ale po přečtení toho, té studie jsem byl víc přesvědčen než na začátku a mám takový postoj k tomu, že v každém případě to stojí za úvahu, je to velmi zajímavý argument. Dobře, takže hovoříme o těch třech hlavních asi Kunderových motivech, které se všude objevují, teda ten kufr, který je skoro všude známkou katastrofy blížící se, potom náhoda a potom to utajování. Že? Kde teda kromě života je jinde, ještě to všechno všude je? No, ono je to v každém románu, proto já vlastně jsem zahrnula všechny romány, jenomže ono je to jaksi skovat. To musíte hledat. Ale nejvíc je to v tom románu, jak vy říkáte, život je jinde. A tam vlastně, tam je ta jedna část jakého snu toho Jaromila a já jsem to jaksi dekoudovala celou tu kapitolu, kterou vlastně žádný kritik vlastně se nad tím pořádně nezastavil. A co je ale taky důležité, je, on tam potom má takovou postavu, která se najednou tam objeví a přes tu postavu tam je dívka, která taky se dostala do vězení, byla zavřená, protože si vymyslela zase, že její bratr bude emigrovat, což nebyla pravda. Ale co je na tom zajímavé, že ona, když se vrátí z toho vězení, tak tam něco popírá tomu svému staršímu milenci a Kundera to tam vysvětluje. On tam vstupuje do toho románu jakoby vypravěč a vysvětluje, že ona vlastně nelže, že to je její pravda. A to je, co já dokazuji v té knize, že Kundera, když popřel, že o tomhle vůbec neví, o tom Dvořáčkovi a tak dále, že nezná vůbec tu Militkou, vlastně on dokazuje, že má svou vlastní pravdu a zase to se navazuje na ty další jeho romány, kde on ukazuje, že dnes, tak jak on je, že už se nepoznává, když byl jako mladý. A to je zase v tom jeho románu, v tom ignoranci. Tam je postava fiktivního Josefa. Josef si najde deník, který psával, když mu bylo 20 a říká, já jsem byl takovýhle hnusný sadistický spratek. Ano, to je pravda. Jo. No. Ale ono je to ve všech románech, ono je to i v tom posledním, v té Significance of, já teď nevím jak... Svátek bez významnosti. Tam je to taky, ono je to prostě všude, ale říkám, tadyhle v těch románech, jak jsem se tam je taková ta vazba, ale v podstatě člověk to může dát dohromady a všechno to jde zpátky, já si myslím, k tomu incidentu, který se mu stal a pravděpodobně ho to ovlivnilo natolik, že on s tím, aby se s tím vyrovnal, tak o tom píše ve svých románech, dává to tam tak zajímavě, že to je v podstatě k nepoznání, ale na druhé straně já jsem přesvědčena, že se to stalo, protože tam je víc důkazů, nejenom ten zápis, ten policejní zápis, ale to jeho iniciály se objevily o rok později, takže to zase dokazuje, že to byl on. A ten fakt, jak vy říkáte, že to nemusel, že to není podepsané, vlastně on nebyl u toho, když zatkli toho Dvořáčka. Mm-hmm. On jenom se tam, on taky tam má tu scénu v tom Život je jinde, kde ta postava jde a tam prostě vezmou informace. Já říkám v podstatě, když to člověk čte
opatrně, tak vlastně zjistí, může si to dát dohromady z té jeho knihy. Velmi zajímavé. Budeme muset končit. Došel nám čas. Děkujeme, vážení televizní diváci, za pozornost. Naschledanou.